dubbing. Poprosím spustit. Ježiš. Co tady děláš, Vobludo? Já tady jenom tak prostě jakoby se tady tak rozhlížím a já si vylezu vejš, abych to líp viděl. Že já si na tebe vezmu pásek? Pásek si na mě vezmeš. A co s tím páskem jako budeš proboha dělat? No víš, já ti to povím. Ty si myslíš, že je ze mě placatá, veď? Jo. Já to s tebe nemáčím normálně. Tady počkej, vezmu kámen. Ne, to není. Stávej, Honzo. Je tady další placatý imbecil. Prosím tě, už jsem nazve. Já za to nemůžu přes sám. Máš si list? Nějaký vyprošťovák, prosím tě. Někdo vypil zelenou. Cože? Teďka. Já nevím. Počkej. Ty jsi to vychlastal. Ty jsi to byl, ty Vobludo. Já zelenou nepiju. Ty si myslíš? Ne, já opravdu ne. Ty si myslíš, že je ze mě placatá a vychlastal nás, nám všechny Ty zelenou. vole, on propil vlasy všechny. Ty zlý do jedna. Naval jsem nějakou flašku. Já mám rád zelenou, ale já jsem to fakt nevypil. Opravdu přísahám ti. On si myslí, že je ze mě placatá. Vážně, já si to nemyslím, já to vím, je to kulatý, všechno. Ne, ty lžeš! Já odsud vidím, jak je to všechno kulatý. Tu máš, bum, pras, ještě levej, pravej. To jsem se naučil na tělocviku. On je z nás, musíš mu věřit. Na tebe to zase přišlo, veď, kocovina, prosím tě, dejchej, já seženu nějakou náhradní. Někde jsem tu měl placatku. Dobře. Prosím tě, neříkej, že je ze mě placata. Nenecháme mě v tom. Placatka je kulatá. Prosím. Kulatka je placatá. Není, všechno je kulatý. Honzo, ty ne. Proč na mě koukáš? Já se ti líbím? Ty seš placatka. Ne, nejsem. Já tě musím vypít. Nejsem placatý. Musím mít tu rty. Ježišmarja, ty jsi to včera sehnul. Prosím tě, neubližuj mi. Ubliž mu. Prosím tě. Padej odsud, příšero, ty jsi to všechno zkazil. Ne, ty teď budeš vypitej, chlapče. Teď si tě loknu. Ale Honzo, tohle měly být naše líbánky. Nepřivolávej to teďka. Měli jsme vylézt na tu horu a zjistit, že je země kulatá. Ne, neobněkčíš.